říká, že nejsem uvnitřněná a vědomá si sama sebe? Děkuji. Tak. Co vy na to? Takhle. Můžete být uvnitřnění a vnímat strach a úzkost? No. Výborně. Totiž to uvnitřnění, to je ten vědomý pozorovatel. Když už tam je to, ta přítomnost, o tom nemluvíme, o tom stavu, ano? O tom ukřižování, jak jsme začínali, kdy vlastně celý ten obsah je ukřižovaný, čili ten kříž je ukřižovaný na tom kříži. Takže vy, ano, jste vědomým pozorovatelem, čili jste uvnitřněnými slovy a najednou vnímáte hlavně ten strach v úrovni fyzického těla. No je to tak, jinak ten strach nemůžete jinak vnímat. On není vnímatelný, to je iluze. Ale ty nervy na to vlastně takhle reagují. Takže vy to zachytíte, může to být až tak silné, jakoby na fyzické úrovni, co způsobuje ta úzkost, takové to stažení a to. A přitom jste uvnitřnění, samozřejmě. Tělo reaguje. Proč? Protože ono zachytí tu iluzi strachu dřív, než vy zachytíte, než ty smysly zachytí na fyzické úrovni následky toho strachu. Ono dřív to zachytí, než vlastně to zachytíte vy. To myslí. Takže může. Ale teď bude jiná otázka, abychom u toho, teda tady o tomhletom, ale z jiného úhlu pohledu. Máte tam rozdíl, když vnímáte ten strach na fyzické úrovni, nebo tu úzkost? Když jste vědomým pozorovatelem, čili to vědomě si uvědomujete, anebo když se necháte tím úplně pohltit, kdy vlastně se v tom úplně ztratíte. Je tam v tom rozdíl? A toto je důležité. Toto, že ten rozdíl tam je dosti velký. Je tam vlastně takové to neosobní vnímání. A je to stejné i s tou fyzickou bolestí. Protože když ta úzkost je hodně silná, tak stejně ten člověk to potom cítí jako dokonce bolest v těle. Bez příčiny. Protože to svalstvo je vlastně, teda pardon, ty nervy jsou všude vlastně v těch svalech a ty svaly opravdu, dokonce ten člověk řekne, že ho bolí i celé kosti. Svaly. A je to opravdu psychického původu vlastně tou úzkostí. Ale když vy to vlastně přijetí je, že to vědomě, to přijetí není nic jiného, než vy to vědomě odžívat. Stejně jak je přijetí jakéhokoliv počasí. Prší, tak berete deštník nebo pláštěnku, nebo se vystavíte tomu dešti. A podle okolností a podle toho, jak jste zrovna nastavení.